Ahoj, mé jméno je Rodrigo a já vás vítám u prvního videa ze hry World Conqueror 4 Nuclear War Mode. Tento mod se zaměřuje na třetí světovou válku, vlastně boj mezi kapitalismem a komunismem a je hrozně rád, že konečně vám můžu vlastně ukázat a vlastně hrát první sérii za Československo, protože Československo je moje srdeční záležitost a určitě i plno z vás taky. Takže konečně je to tady, takže jdeme na to. Jakýho generála? Mám tu nějakých pár dobrých, takže určitě Manštejna dáme tady. Tuhle dáme MacArchera, ano. A pokusíme se dobít Mnichov. Tak uvidíme, na kolik toto. Dvě střely stačily, nebo dvě střely to. A teď teda ještě MacArcher. Tak a ten zničil toho nepřátelského německého. My obsadíme Mnichov. Tak první. Naše kořist Mnichov.